didn't he blow my mind? Here he comes, bring a little love and honey, take away the hurt inside. It's everything that matters to me, it's everything I want in life. Milk and toast and honey, ain't it funny how things sometimes look so clear and feel so near. The dreams I dream, my favorite wishful thinking, all is bookmarked everywhere, everywhere. True love might fall from the sky. Oh, you never know what to find. But didn't he blow my mind this time? Didn't he blow my mind? Here he comes, to bring a little love and honey, to take away the pain inside. It's everything that matters to me, it's everything I want from life. Oh, lay a little love and honey, to feel you getting close to me. It's everything that matters to me, it's everywhere I wanna be. Here it comes, to bring a little love and honey, take away the pain inside. It's everything that matters to me, it's everything I want from life. Lay a little love and baby, baby, you're getting close to me. It's everything that matters to me, it's everywhere I wanna be. To bring a little love in is everything I want. To lay a little love in is everything I want. Oh, here it comes. Milk and toast and honey, make it sunny on a rainy Saturday. Hey. Milk and toast, some coffee, take the stuffiness out of days you hate, you really hate. Slow morning news pass me by. I try not to analyze, but didn't he blow my mind this time? Didn't he blow my mind? Here he comes, bring a little love and honey, take away the hurt inside. It's everything that matters to me, it's everything I want in life. Milk and toast and honey, ain't it funny how things sometimes look so clear and feel so near. The dreams I dream, my favorite wishful thinking, all is bookmarked everywhere, everywhere. True love might fall from the sky. Oh, you never know what to find. But didn't he blow my mind?
se potěčili, tak jsme to tady ukončili nějakou srandou. Takže přátelé, začneme od konce. Na 10. místě s celkovým časem 47:12 umístil pejsek Summer. Senečka Summer asi, to pokládám. Výborně! Já si myslím, že zase elegantně jste to zvládli Jsem nejvíc. na vás pyšná, fakt celý ten kurz jste si vedli dobře. Měla jsem vás ráda, vstupnout. Jo, dobře. Tak. O docela dost, ale a jenom o malinký kousek, 9. nebo 9. z 32:40, pejsek Erník. Výborně. Tady zároveň bude nejmladší účastník tohoto kurzu. Janičko, moc ti gratuluju, byla jsi moc šikovná s Erníkem. Tady máš něco na čmrkání a tady máš ode mě. Tak, výborně. On teďka Erník má, tam to zkazil ten tunilek, ale Erník má teďka jiné zájmičky. Ale jinak parádní to bylo. Tak, výborně. Čauzo, přestaň. To je on tak. Tak, na 8. místě s časem 29:12 Emma. Výborně. Taky vám moc gratuluju, taky jste byli moc velký šikulči moje. Jsem na vás všechny se hrdá. Výborně. Maxi. Tak, na 7. místě s časem 27:95 Ketlínek. Výborně. Taky gratulujem. Díky. Děkujem. Obidva. Měl šupince. Tak. Na 6. místě s časem 25:55 pejsek Max. Maxi, pojď jdeme. Výborně. Taky vám moc gratuluju, je vidět, že jste udělali moc velký pokrok. Je šikovný. Děkujeme. No, tam dostaneš něco. To je pro paničku. Tak, na 5. místě s časem 21:31 Senečka Bela. Maxi. Výborně. A zůstaň. Tak, na 4. místě taková pomyslná bramborová medaile s časem 18:16 Fenečka Sára. Výborně. Taky moc gratuluju. Děkuju. Jak jsem říkala, moc hrdá. Ne, jsem byla Katrínku, na ne. tu skupinku. Děkuju. Jsem zaláskoval Na 3. místě, takže bronz s časem 17:54 pejsek Loki, Lehni. který teda neměl tuneleče dneska, výborně. A tady zlatý ručičky, jsi rádi, Jo, super, díky. Prosím. Tak a teďka první 2 místa, jo, tam je to takový ošemetný. Jeden pejsek získal 15:88, druhý 15:87. Takže možná teďka otázka, jestli to třeba nezmáš dřív nebo později, klepou se mi ruky, ale na 2. místě Fenečka Chelsea a zlato bere Fenečka Mia. Gratuluju, šikulky Který veliký. to dneska zvládli elegantně i s růžem ještě, děvčata. Měl bych Nenápadně to posunuje. všemu. Vidíte, to došlo teprve. No tak co s tebou? To stačilo. Šup, Přátelé, já vám jménem svým, jménem Pilotického klubu Hovoz děkuji za tenhle jarní kurz teda. A samozřejmě budeme se těšit, když přijde zase příště, budete dobře vzpomínat. Děkuju a posloužíte si určitě velký potlesk, že s těma pejskama právě to viděli tady. A já ještě jednou děkuju té své skupince, byli jste všichni super. sedni. Děkuju. Já jenom třeba